Čím to je? No, oni tam dost na to koštvali, až potom to nějak zachytili později, údajně. To sami Američani, že jo? No ale třeba Francie, Německo, Itálie mají všichni skoro stejně nakažených a těch mrtvejch je úplně jinak. No, no ano, ano. Já nevím, no jsou některý, který... Od známý od Řeznice syn tam prejel, to už asi tak 3 týdny zpátky. Přijel do Německa a vůbec nenosili roušky a na něj koukali jak na blázna, že má roušky. Jo, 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 to je známo, no. A vůbec nenosili roušky, no. Až... A ve Švédsku je taky nenosej a zase tak zlý to tam není, já nevím, jako zřejmě tam budou, tím se budou ty biologové lékaři zabírat jako celý desetiletí, no, když přijdou na to, co vlastně důvodem toho, že někde... Zatím to zmutuje jednou, dvakrát a bude hotovo. Ještě ani se neví, jestli z toho je imunita nebo není. Možná tak strávíme zbytek života v roušce. Vemte španělskou chřipku, jo. No, tak to bylo. Když šla po třetí, tak se umřelo. Ale bylo to stejně. Údajně to... Říká, no, že to tak přišlo z Číny. 70,5 na půl. Že střídavě. Že pustit jenom půlky světel. Ten shine a ten je nejlepší obraz. Kdo co? Hele, já ho zkusím, se něho budu sundávat. Přesně tak, přesně tak. Ano, je to ten samý obrázek. Teď jenom prostě přemýšlím na tou technickou stránku věci. Minimálně přečíst. Ona, pokud nemá nainstalovanou aplikaci, tak jí to jenom jakoby vyhodí odkaz s číslem účtu a částkou, ale nenabídne to aplikaci, která by to byla schopná zpracovat. Dobrý. Ne, ale šlo mi o to, že to funguje, tak to už teď můžu přemýšlet nad tím, co dál. Začínáme za 4 minuty, tak nejpozději za ty 4 minuty si prosím vypněte svoje mikrofony. Dobře. Ode, asi druhá věc, jestli to sledujete, zdravím, jestli to sledujete na jednotlivých malých obrazovčičkách, anebo si rozhodíte celý den velký obraz, tam samozřejmě. Jo, no, to má logiku. Já to zkusím ještě. Vážení uživatelé Facebooku, pokud byste někdo byli ochotní jenom vzít do ruky svůj mobil, zkusit tento QR kód, jestli vám technicky umožní pomocí tohoto QR kódu zaplatit do sbírky 100 korun. Samozřejmě ta částka se dá změnit ve vašem účetnictví, to už budiš svoboda. Já to pak na konci bohoslužeb tam dám ještě jednou. Je
Slavujte Hospodina, neboť je dobrý, neboť na věky milosrdenství jeho. Chválte Hospodina, neboť je dobrý, neboť na věky milosrdenství jeho. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý, neboť na věky milosrdenství jeho. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Milé sestry, milí bratři, vítám vás při společném slavení třetí neděle velikonoční. Jak jste si asi všimli, sundal jsem si na tady tuto předsednickou činnost roušku. Chci vás jenom ujistit o tom, že to není nějaké svévole, je to věc, na kterou jsem přemýšlel. Jak asi mnoho z vás ví, jsem profesí právník. Jsou to věci, kterým se celkem věnuju a myslím si, že v tom kontextu, ve kterém se nacházíme, je naprosto v pořádku a byla právě vhodné, abych sloužil bez roušky. Pokud byste se o tomto problému chtěli zapojit do právní diskuze, rád to s vámi proberu potom po skončení bohoslužeb. Na dnešní neděli, na tuto část církevního roku připadá podle ekumenického lekcionáře rozjímání nad příběhem dvou učedníků, kteří jdou do vsi jménem Emaus. A po cestě se setkávají se vzkříšeným Kristem, aniž by si toho byli vědomi. Tady v
tomuto paradoxu skryté zjevnosti se budeme společně s mnoha dalšími křesťany věnovat také my. A tomuto širšímu tématu, tématu šupin na očích, které nám brání v poznání, se někteří z vás již věnovali na biblické hodině a dotknou se ho také děti v nedělní škole, když si budou povídat o setkání apoštola Pavla s oslepujícím nebeským světlem na cestě do Damašku. Na úvod našeho společného slavení vyslechněme ještě vyznání žalmistovo, ke kterému se můžeme ve svých srdcích přidat. Velkou cenu má v Hospodinových očích oddanost jeho věrných až k smrti. Hospodine, prosím, já jsem tvůj služebník, služebník tvůj, syn tvé služebnice. Ty jsi mi rozvázal pouta. Tobě obětuji oběť díků a budu vzývat Hospodinovo jméno. Svoje sliby Hospodinu splním před veškerým jeho lidem v nádvořích Hospodinova domu, Jeruzaléme, v tvém středu. Haleluja. Slavme nyní našeho Pána zpěvem písně číslo 341 z evangelických zpěvníků Veleben buď Bůh jeho čin. Píseň 341. Thank you.
Skloňme se k modlitbě. Všemohoucí Bože, shromáždili jsme se zde i na mnoha místech, osobně i vzdáleně. Víc než kdy jindy vnímáme bolestné důsledky našeho rozdělení. Intenzivněji si dnes uvědomujeme přítomnost smrti v našich životech. Otevíráme se strachu, sebelítosti a bujnému fantazírování. Pane, prosíme tě, smiluj se nad námi hříšnými. Hospodine, děkujeme ti, že se nad námi smiloval a stále se nad námi smilováváš. Že i v této době můžeme nacházet útěchu v tom, že ty jsi přítomen, i když tě nevidíme. Že jsi přítomen v situacích, ve kterých bychom se toho nenadáli. Že jsi přítomen způsoby, které jsou mimo naše chápání. Že nás v sobě spojuješ i v situacích radikálního odloučení. Že zaceluješ rány, které jsme si ještě před chvílí hrásili. Chceme ti děkovat za to, že jsi ve svém synu Ježíši Kristu přemohl smrt. Že smrt již nemusí mít nad námi žádnou moc. Že už nemusíme mít strach, ale můžeme žít v radostné naději z tvé lásky plné přítomnosti. Pane, prosíme, sešli svého ducha i na toto naše shromáždění. Otevírej naše duše i naše smysly vnímání tvé skryté přítomnosti. Dávej nám radost ze tvého společenství, kterou můžeme vyjádřit třeba zpěvem písní tvé božské velebnosti. Za to tě prosíme ve jménu Ježíše Krista, našeho Pána a Spasitele, který s tebou žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Amen. Poslyšme slova biblického čtení ze Skutků apoštolských z 9. kapitoly z prvních 20 veršů. Je to text, kterým se budou zabývat děti v nedělní škole dnes. Saul nepřestával vyhrožovat učedníkům Páně a chtěl je vyhladit. Šel proto k veleknězi a vyžádal si od něho doporučující listy pro synagogy v Damašku, aby tam mohl vyhledávat muže i ženy, kteří se hlásí k tomu směru, a přivést je v poutech do Jeruzaléma. Na cestě, když už byl blízko Damašku, se zářilo kolem něho náhle světlo z nebe. Padl na zem a uslyšel hlas: Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? Saul řekl: Kdo jsi, Pane? On odpověděl: Já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. Vstaň, jdi do města a tam se dozvíš, co máš dělat. Muži, kteří ho doprovázeli, zůstali stát. Museli ho vzít za ruce a dovést do Damašku. Po tři dny neviděl, nic nejedl a nepil. V Damašku žil jeden učedník jménem Ananiáš. Toho Pán ve vidění zavolal: Ananiáši. On odpověděl: Zde jsem, Pane. Pán mu řekl: Jdi hned do ulice, která se jmenuje Přímá, a v domě Judově vyhledej Saula z Tarzu. Právě se modlí a dostal se mu vidění, jak k němu vchází muž jménem Ananiáš a vkládá na něj ruce, aby opět viděl. Ananiáš odpověděl: Pane, mnoho lidí mi vyprávělo o tom člověku, kolik zla způsobil bratřím v Jeruzalémě. Také zde má obelekněží plnou moc zatknout každého, kdo vzývá tvé jméno. Pán mu však řekl: Jdi, neboť on je mým nástrojem, který jsem si zvolil, aby nesl jméno národům i králům a synům izraelským. Ukáži mu,
co všechno musí podstoupit pro mé jméno. Ananiáš šel, vstoupil do toho domu, vložil na Saula ruce a řekl mu: Saule, můj bratře, posílá mě k tobě Pán, ten Ježíš, který se ti zjevil na tvé cestě. Chce, abys opět viděl a byl naplněn Duchem Svatým. Tu, jako by mu z očí spadly šupiny, zase viděl a hned se dal pokřtít. Pak přijal pokrm a síla se mu vrátila. S damašskými učedníky zůstal Saul několik dní a hned začal v synagogách kázat, že Ježíš je Syn Boží. Slyšeli jsme slova ze Skutků. Pro děti a i pro nás ostatní byste měl takovou otázku nebo dvě otázky. Co se to Saulovi stalo s očima po setkání s Kristem? A co potom po těch třech dnech mu z očí spadlo při setkání s Ananiášem? A co ty obrazy, ten obrazný jazyk vlastně má vyjadřovat? No. Tak. Asi to míří na ty šupiny, ale vlastně nevím, protože on už věděl, kdo k němu mluví, na rozdíl od těch učedníků, kteří šli do Emaus. Já tomu spíš rozumím, jako kdyby nějaký přijetí církve. Už nebyla jenom, že to nebyla jenom jeho osobní věc, ale že to byla věc smíření s církví, kterou pro nás vyloval a přijetí domů nějakým způsobem. To tam určitě potom následovalo. Váska, jestli to bylo už v tom, nebo jestli to má být vyjádřeno těmi šupinami. Spíš ne, si myslím. Dobře, já myslím, že nad tím tématem budeme ještě dále rozjímat a děti, pokud chtějí, mohou se odebrat do svých nedělních škol. A my si ještě přečteme jeden biblický text, který nám může být dalším průvodcem na té cestě hledání, co ty šupiny a co ty naše oči vlastně mohou znamenat. Je to text z prvního listu Petrova, z první kapitoly od verše 3. Veleben buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, neboť nám ze svého velikého milosrdenství dal vzkříšením Ježíše Krista nově se narodit k živé naději. Dědictví nehynoucí, neposprněné a nevadnoucí je připraveno pro vás v nebesích a Boží moc vás skrze víru střeží ke spasení, které bude odhaleno v posledním čase. Z toho se radujte, i když tak máte ještě nakrátko projít zárnutkem rozmanitých zkoušek, aby se pravost vaší víry mnohem drahocennější než pomínící zlato, jež přece také bývá zkoušeno ohněm, prokázala k vaší chvále, slávě a cti v den, kdy se zjeví Ježíš Kristus. Ač jste ho neviděli, milujete ho. Ač ho ani nyní nevidíte, přes něho věříte a jásáte nevýslovnou, vznešenou radostí, a tak docházíte cíle víry, spasení duší. Jestliže vzýváte jako otce toho, kdo nestranně soudí každého podle jeho činu,
pásni před ním žijte dny svého pozemského života. Víte přece, že jste z prázdnoty svého způsobu života, jak jste jej přijali od otců, nebyli vykoupeni pomíjivými věcmi, stříbrem nebo zlatem, nýbrž převzácnou krví Kristovou. On jako beránek bez vady a poskvrny byl k tomu předem vyhlédnut před stvořením světa a přišel kvůli vám na konci času. Skrze něho věříte v Boha, který ho vzkřísil z mrtvých a dal mu slávu, takže se vaše víra i naděje upíná k Bohu. Když jste nyní přijali pravdu a tak očistili své duše k nepředstírané bratrské lásce, z upřímného srdce se navzájem milujte. Vždyť jste se znovu narodili, nikoli z pomíjitelného semene, nýbrž z nepomíjitelného, skrze živé a věčné slovo Boží. Tolik je slov epištolního čtení. Zpívejme nyní píseň Zůstaň s námi, Pane, ze zpěvníku Svítá. Tam je to píseň číslo 401. Je to píseň, která nás postupně přivede do těch Emaus. A v dodatku k evangelickému zpěvníku píseň 622. Pane, když se zpívá,
poslyšme slova Evangelia, která jsou zapsána u Lukáše ve 24. kapitole od 13. verše. Téhož dne se dva z nich ubírali do psi jménem Emaus, která je od Jeruzaléma vzdálena asi 3 hodiny cesty. A rozmlouvali spolu o tom všem, co se událo. Jak to řeči probírali, připojil se k ním sám Ježíš a šel s nimi. Ale něco jakoby bránilo jejich očím, aby ho poznali. Řekl jim, o čem to spolu cestou rozmlouváte? Oni zůstali stát plní smutku. Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi asi jediný z Jeruzaléma, kdo neví, co se v těch dnech stalo. On se jich zeptal, a co to bylo? Oni mu odpověděli, jak Ježíše Nazareckého, který byl prorok mocný slovem i skutkem před Bohem i především lidem, naši velekněží a členové rady vydali, aby byl odsouzen na smrt a ukřižovali ho. A my jsme doufali, že on je ten, který má vykoupit Izrael. Ale už je to dnes třetí den, co se to stalo. Ovšem, některé z našich žen nás ochromily. Byly totiž z rána u hrobu a nenalezli jeho tělo. Přišli a vyprávěli, že měli i vidění andělů, kteří říkali, že je živ. Někteří z nás pak odešli k hrobu a shledali, že je to tak, jak ženy vypravovali. Jeho však neviděli. On jim řekl, jak jste nechápaví. To je vám tak těžké uvěřit tomu všemu, co mluvili proroci? Což neměl Mesiáš to vše vytrpět a tak vejít do své slávy? Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Když už byli blízko vesnice, do které šli, on jakoby chtěl jít dál. Oni však ho začali přemlouvat, zůstaň s námi, pane, vždyť už je k večeru a den se schyluje. Vešel tedy a zůstal s nimi. Když byl spolu s nimi u stolu, vzal chléb, vzdal díky a rozdával jim. Tu se jim otevřeli oči a poznali ho. Ale on zmizel jejich zrakům. Řekli si spolu, což nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otvíral nám písma. A v tu hodinu vstali a vrátili se do Jeruzaléma. Nalezli 11 učedníků a jejich druhy pohromadě. Tím řekli, pán byl opravdu zkříšen a zjevil se Šimonovi. Oni pak vypravovali, co se jim stalo na cestě a jak se jim dal poznat, když lámal chléb. Slyšeli jsme slova Evangelia. Dva učedníci jdou a rozmlouvají o aktuálních událostech. Když jsou nenadání konfrontováni otázkou, po obsahu jejich rozhovoru zarazí se. Uvědomí si tíhu svého zármutku. Vnímají, jak je smutek zahlcuje, jak jsou plní frustrace. Frustrace, že věci nešly podle jejich představ. To zahlcení jim brání vnímat svět kolem sebe. Jakoby ve skutečnosti ani nežili. Nenacházejí se plně v přítomnosti. Zaobírají se věcmi minulými a svými převážně nenaplněnými sny. A přece se na scéně objevuje někdo, kdo je strhává do přítomného okamžiku. Kdo je nutí reflektovat skutečnost, ve které se nacházejí.
kdo připravuje jejich mysl, aby byla schopna vnímat, kdo jde za slovní, racionální popis jejich situace, kdo v nich zapaluje srdce, kdo jim mluví z duše, kdo jim blízkým a přece neznámým. Koho by chtěli pojmenovat, charakterizovat, zaškatulkovat, uzavřít do svého příbytku, ale kdo jejich snažení uniká. Uvědomují si, jak jsou zahlceni smrtí a zmarem. Nacházejí se v zajetí běžné představy o smrti jako o bodu, který představuje konečnou. Domnívají se, že smrt vystavila stopku Ježíšovi i nadějím, které do něho vkládali. Připadá jim, že se celý jejich svět zhroutil. Známý neznámý však tuto perspektivu nesdílí. Ukazuje jim, že smrt a zánik nad námi mají moc pouze o dobu, kdy se jim bráníme, kdy je nechceme přijmout do našich životů, kdy se necháváme opanovat strachem z konce toho, na čem jsme budovali naši identitu. A ukazuje jim, že existuje alternativa, že je možné smrt lásky plně přijmout, že je možné vzdávat díky nad vlastním rozlomením. Jak zpívá Leonard Cohen, there is a crack in everything. That's how light gets in. Kdybych to měl možně volně přeložit a parafrázovat, tak říká, že všechno má své praskliny. Všechno je rozlomené. Jen tak, díky tomu rozlomení, k nám může proniknout světlo. Ten povědomý poutník jim ukazuje, že temnota, smrt a konečnost nad námi nemusí panovat. Že nad námi ztratí svou moc v okamžiku, kdy je přijmeme jako nedílnou součást naší situace, toho, kým jsme. Těm zahlouceným učedníkům to chvilku trvá. Svým způsobem je jim v jejich sebelítosti dobře. Navzájem se v ní utvrzují. Nechtějí se jí zdát. Jako by byli zabaleni do koule bahna. Nic pořádně nevidí, ale na tu tmu a vlhkost už jsou zvyklí. Trošku se v tom bahně rokní. Nyní však jsou vystaveni prudkému žáru boží lásky. Jejich bahenní obal začíná praskat. Vědí, že vedle nich je zdroj dobra, který je neskonale přesahuje. Skrz vysychající bahno k ním malými škvírkami začínají pronikat první paprsky. To světlo znají. Znají ho od nepaměti. A v posledních letech žili v jeho intenzivní přítomnosti. Aniž by si to pořádně uvědomovali. Chtěli by ve společenství tohoto zdroje setrvávat stále. Ale poutník mizí jejich očima. I přesto světlo v jejich duších zůstává. Uvědomují si, že s Ježíšovou smrtí nic nenadělají a vlastně ani dělat nemusí. Jeho smrt zde je a může být. To však neznamená, že by Ježíš musel být mrtev. Stejně tak toho mnoho nenadělají se svými sny, falešnými nadějemi,
zažitými náboženskými představami, zlobou nebo frustrací. Byli tu, představovali přirozenou reakci jejich starého já a mohou zde zůstat. V okamžiku jejich přijetí totiž nad námi ztrácí svou moc. Něco z nich v nás umírá. Zároveň se v nich však něco nového rodí. Něco radostného. Nevýslovná, vznešená radost, jak jsme si slyšeli v Petrově epištole. Radost spojená s vírou, nadějí a láskou, která nemůže zůstat skrytu, ale chce být sdílena. Připadají si jako znovu zrození. Dochází jim konečně, co Ježíš myslel, když za ním přišel Nikodém a ptal se ho, jak se může člověk znovu narodit. Ne, nejde o to, že by se člověk musel vrátit domů na své matky. Jde o to, že nové narození nemůže přijít bez toho, že by něco starého odešlo. Že v nás musí zemřít starý a zažitý způsob vnímání, abychom mohli vidět novým, svěžím způsobem. Abychom mohli spatřit Boží království. Přijmout, že jsme do něho již Kristem vtaženi a že jsme zváni ke stále plnější účasti, k plnějšímu společenství. A tak vybíhají na cestu. Cestu, po které už dnes jednou šli, ale která se jeví úplně jiná. Na jejich krajnicích vidí ukřižované své nenaplněné touhy, naděje, frustrace, zlobu. Na kříži vidí umírat i svou smrt. Běží vzkříz radostnému setkání. Kdo chce, může se k ním přidat také. Amen. Po krátkém prostoru přemýšlení a hudebnímu doprovodu a budeme zpívat píseň 350 evangelických zpěvníků Nemohl Ježíš nic moc.
modlitby děkujeme bratru Danielu Bartonovi. Příští bohoslužby proběhnou za týden, tedy v neděli 3. května, a vzhledem k technickým problémům nebudou rodinné. Děkujeme učitelům nedělní školy za úžasnou práci, kterou dělají. Navíc se můžeme v omezeném počtu sejít v kostele. A jak to proběhne 3. května, tady budou bohoslužby přinášeny po internetu jako ty dnešní. Vládní nařízení umožňuje účast 15 osob, což není pro brány příliš mnoho. Ale máme k dispozici event, kam je možno umístit další účastníky k přímému přenosu. Za 14 dní tedy bohoslužby... Za týden bohoslužby proběhnou v 9.30, v 11.00 a v 18.00. Je potřeba se zapsat na pořadí, který je na internetu na adrese, kterou vám rozesíláme elektronicky. Je součástí ohlášení. Ale na branických stránkách je odkaz taky. A je i na branických stránkách odkaz. V případě jakýchkoliv nejasností pište nebo volejte během týdne bratru faráři. Pravidelný sborový program je vzhledem ke karanténním opatřením stále ještě přesunut na internet, a to ve středu v 18 hodin biblická hodina, páteční setkání dorostů a odrostů proběhne stejně jako v posledních týdnech a u dorostu se nejspíš změní digitální platforma a rodiče budou informováni. Během týdne pokračuje průběžná možnost setkání s bratrem farářem v písemné podobě online kostele a na Jitsi. Není-li bratr farář vázán jinými povinnostmi, téměř jistě ho tam najdete. V případě potřeby osobního setkání je možno domluvit s bratrem farářem i toto a proběhne to pochopitelně za přiměřených podmínek ochrany. Dnešní kázání v textové podobě bylo posláno včera e-mailem do sborové konference. Pokud v ní nejste, na vyžádání ho pošleme i na jiný e-mail. Na papíře ho na vyžádání dostanete v kostele u bratra faráře a pokud víte o někom, kdo by ho chtěl na papíře a není na internetu, nebo si pro něj nemůže do kostela dojít, dejte to vědět Lence Pecharové, zajistí ho donesení k dotyčnému domu. Pokud se chcete do e-mailové konference zapojit, pište Janu Jeronýmu Pánovcovi řečenému, stále řečnému. Dnešní sbírka je určená na potřeby sboru a děkujeme dárcům, kteří své příspěvky řeší elektronicky. Pokud chcete i vy přispět, číslo účtu je na webových stránkách sboru. Další možností je využití QR kódu s přednastavenou 100 korunou, přičemž výši částky samozřejmě můžete na svém elektronickém bankovnictví změnit. Pokud nejsou další ohlášení, pokračuje ve písni 695 z Přetěžkého kříže, který nesl Pán.
prosbám zakončím slovy, za to tě, Pane, prosíme, se můžete připojit slovy, Pane, smiluj se. Pane, předkládáme ti naše životy, které jsou plné smrti, strachu, bezmoci a nenaplněných snů. Dej, ať je dokážeme přijmout tak, jako nás i s těmito temnotami přijímáš ty. Vysvoboď nás z moci naší konečnosti. Sejmi šupiny z našich očí, ať na tě můžeme patřit a vzdávat ty díky z nevýslovné, vznešené radosti. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se. Pane, předkládáme ti naše rodiny a přátelé, naše nemocné a umírající. Předkládáme ti ty, kteří zápasí s věrem v sobě, i ty, kteří jim v boji o život pomáhají. Dávej jim do jejich úsilí sílu a naději, že to, co dělají, má smysl bez ohledu na zjevně dosažený výsledek. Ukazuj jim na příběhu svého syna, že věci nemusí být tak, jak se jeví. Že ty jsi tvůrčím způsobem přítomen i k situacím, které vypadají jako naprostý zmar. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se. Pane, předkládáme ti toto naše společenství, našeho faráře, naše starší, naše děti, konfirmandy, mládež, střední generaci i seniory. Dej, ať nás tato doba plná omezení naučí novým způsobem zakoušet tvou i naši vzájemnou přítomnost. Dej, ať nad námi nemají moc ani nová omezení, ani staré zvyklosti, ale ať jdeme každý den s pohledem upřeným na tebe. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se. Pane, předkládáme ti naši církev i ostatní církve, křesťany i lidí jiných věr. Dej, ať dokážeme rozpoznávat svá poslání a naplňovat povolání, abychom byli jedno, jako ty jsi jedno se svým synem, a abychom v tomto sjednocení měli život a měli ho v plnosti. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se. Pane, předkládáme ti všechny, kteří nesou odpovědnost za politická a hospodářská rozhodnutí. Klademe před tebe všechny, kteří ovlivňují diskuzi o věcech veřejných. Dávej jim svěží a nepředpojatý pohled na situaci, ve které se nacházíme. Dej, ať dokáží vidět utrpení těch, kteří jim byli svěřeni, a hnání soucitem pomáhají hledat řešení, která jsou dobrá, rychlá, účinná a spravedlivá. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se. Pane, tvůj syn nám řekl, že nám dáš, začkoliv tě budeme prosit v jeho jménu. Všechny své vyslovené i nevyslovené touhy ti proto předkládáme ve jménu Ježíše Krista a ve slovech, která naučil své učedníky. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Poslyšme slova poslání do následujících dnů, která jsou zapsána v prvním listu Petrově, v první kapitole. Je to text, který souvisí s tím prvním čtením dnešním.
neprodleně se tedy připravte ve své mysli, buďte střízlivý a celou svou naději upněte k milosti, která k vám přichází ve zjevení Ježíše Krista. Jako poslušné děti, nedejte se opanovat žádostmi, které vás ovládaly předtím v době vaší nevědomosti. Ale jako je svatý ten, který vás povolal, buďte i vy svatí v celém způsobu života. Přijde psáno, svatí buďte, neboť já jsem svatý. A do těch následujících dnů si vyprosme požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Na závěr zpívejme radostnou píseň 659 z dodatku k evangelickému zpěvníku. Ať zasní zase tuto dobu. Haleluja.
Jakub Drápal se dívá, tak mu zamává.